dámy a pánové, mé jméno je Jirka Kostorinský, profesionální kaskadér, který má ochranou třídu vyšší než FFP3, ale výrobce tvrdí, že drží a těsní za všech okolností a já jsem se proto vybavil, abych to mohl vyzkoušet. Takže první, co tak zkusíme nasazování, co mě milé překvapilo, tak vlastně tady dole je přeska, takže na to nasazení této polomasky je velmi rychlé. Takže na první dobrou drží dobře. Pojďme zkusit nějaký první test. Zkusíme první test. Dneska drží úplně skvěle. Myslím, že jsem to v pohodě. A i když se někdo zkusila dýchat, tak vycítím žádný deficit. Myslím. Tak musím říct, co mě překvapilo, že i když jsem lehce s metrem skrýchnul o zem, tak maska stále drží. Jak si lepená, dýchá se celkem dobře, takže z toho hlediska za mě dobrý. Co se týče masky, tak jsem zvědavý, jak moc bude, ale nebude zase větší filtr. Zatím je to super, že pohybu hlavy úplně v pohodě. A zkusím nějaké to manipulace se zbraní. Je dobrý. Ty vole, vidím. Maska už to rád nevadí. Našeho testování si zkusíme úplně tu nejzákladnější věc a to je, jak moc zavazí tady ten filtr případně při oblikání. Ještě neskoušel. A i v autě celkem jako musím říct, že je v pohodě. Super.